Ahoj děti, probíráme stranu 19, nadepsanou B8 a pokračujeme třetím cvičením. Už zdále vidím, že je tady dlouhé zadání, vy ho už určitě čtete. Tak, ještě chvíli počkám. Přečetli jste. Počítej s pomocí dopočítadla nebo s paměti. Pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Aha, dopočítadlo z paměti pod sebou dvojice, hele, tak tady je 9 plus 3, 3 plus 9. Vezmeme si to dopočítadlo, což je tam bylo. 9 plus 3 a 3 plus 9. 3 plus 9. Tak, někdo to už víte tohleto, že je to, ano, už to voláte a já to udělám s pomocí do počítadla. 9 plus 3 a Matýsek mi ukazuje, že je to 12. Dopíšu a teďka, co tady ten druhý příklad? 3 plus 9, jo pozor, to je vlastně dominová karta, jenom otočený, to musí mít stejný výsledek. Jasný, 3, 3 plus 9 rovná se taky 12. Aha, takže 9 plus 3 rovná se 12. 3 plus 9 rovná se taky 12. Takže tady je to jasné, ty další dva příklady. A tady je odčítání. 11 minus 2, 11 minus 9. Takže zase půjdu na dopočítadlo, tady si to smažu. Cože to tam bylo? 11 minus 2 rovná se a 11 minus 9 rovná se tak. 11 minus 2. Ukážu si tady 11 a budu neškrtat, ale zakrývat minus 2. Kolik se to rovná, vy to už víte. Jo, ono se to rovná 9. Takže já, když to vlastně takhle otočím, 11 a zakryju 9, tak mi tady zůstanou 2. Aha. Takže fajn. 11 minus 2 rovná se 9. 11 minus 9 rovná se 2. Jo, aha. Řekli jste si taky, aha, dobrý, tak ten zbytek dopočítáte. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, takže 9 plus 6 rovná se. Ano, 15. No ale když to otočíme, 6 plus 9, tak se to rovná taky 15. 9 plus 7 rovná se 16, 7 plus 9 rovná se taky 16. Hele, k čemu je to dobrý? Uh, ale až za chvíli, ještě doděláme ten poslední sloupeček. 11 minus 5 rovná se 6. Takže my i víme, že 11 minus 6 rovná se 5. Tak, kontrola. Svítíme zeleně. Vezva. A já jsem říkal, k čemu je to dobrý. Co kdybyste dostali příklad 2 plus 9? To jsme se ještě neučili. No, ale vy uděláte dominovou kartu. 9 plus 2, to víte, že je 11, takže víte i, že 2 plus 9 rovná se 11. Tady, k čemu je mně to dobrý? Já vím, že třeba 11 minus 3 rovná se 8, takže taky vím, že 11 minus 8 rovná se 3. Třeba to někde k něčemu použijete.